Tak jo, tak vás vítám u dalšího vlogu, teďka konečně. Minule mě to pěkně vypeklo, že jsem si koupil nový mikrofon a nevěděl jsem, že tam jsou dva rozdílné druhy těch jacků. Takže jsem si veselé natáčel vlog a až jsem dojel domů, tak jsem to hodil do Final Cutu a zjistil jsem, že tam není vůbec žádný zvuk, ale vůbec, ani motorka, prostě nic, ticho. Takže jsem byl dost nasranej, udělal jsem z toho jenom takový hrubej sestřih, aby aspoň něco z toho bylo. Tak dneska už to snad bude lepší, no. Protože předtím jsem měl nějaký mikrofon z Ali a to úplně s tím jsem nebyl úplně spokojený. A teďka jsem si koupil Rode mikrofon, co mi poradil Peťa z Kliba. Že ho jezdí, tak nebylo co řešit. Ještě jsem ho vzal. Dneska teda jdeme jenom dva, jenom tady takhle kousek. A já jsem musel využít toho sluníčka, i když furt je docela zmrznuto. Ale to sluníčko je pecka prostě. Takže uvidíme, zkusíme najít tady něco nového, aby jsme nejeli furt ten stejný stereotyp. Výjezd trošku. To úplně nevyšlo, takže musíme dolů. Musíme se dostat až nad ten strom tam. Tak znova. Nevím, jestli má cenu se s tím trápit, nebo to zjet znovu. Protože vím, že odsaď to je špatný, to. Tím už jsem si prošel. Tam. A pak už to jde, pak už jedeš tady nad tím stromem. Co? No. Ono to, jako já jsem to jel jednou a i tudma, taky mi to vyšlo, ale... Já to zkusím, když už tady jsou. Není to nádherný, takový traverzování krásný. Tak pojď. Od se mu do toho nechce, ale. Minulá výška byla taky super na sluníčku. Ale tyjo, já jsem byl tak nasranej, že mi to nešlo. A pojď. Ty vole, co to bylo? Pojď. Hezky. Ty vole, super. Ještě si to hodil, vole, na Jervisa. Kameru jsem zapl až teďka. Nějak jsem se dostal semka. S tím, že mi trochu musel pomoct.
Jdu mu taky pomoct. Myslím, že to bude potřebovat. Pojď, já tě hnedka chytnu. Ten zadek, pozor na zadek, no. Asi si ho hoď možná. Nebo ještě pojď kousek. Nazdar! A přímo to asi nepůjde, no. Jsem tu. Jinak vlastně zkouším teďka převod 1250. Jako hodně do síly, ale zatím mi to vyhovuje. Spojka, co mi vždycky smrděl, strašně volej spálený, jak teď už nesmrdí. Když jsem dal na doporučení trochu víc volé, než tam má být. A mám posledu, no. To normálně tady už by to smrdělo strašně a hlavně ani jako nevřu, jo. Že to má, jako já mám sice v chladiči vodu do 180 stupňů, jak je ten Power Sports nebo Power Pars, jak se jmenuje. Takže tam jako nevřu moc, ale prostě vřel jsem, jo, s tím převodem, co jsem měl 1352, to bylo špatný. Teda 1350 jsem měl, tak. Teď mám teda 1250 a je to znát, no. A nic, jedu dolů.
Na tomhle výjezdu jsem si jednou strašně rozbil ruku, to je já nevím 2 roky a bolí mě to do dneška. Tam je totiž takový kameň škaredej. No, jinak to jako není moc výjezd, no. Ale tenkrát prostě ty zkušenosti takový nebyly, no. A tady je to fakt zmrzlý, no, i když je jako teplo, ale semka se to... Tak co, zkusíme ho. To by mě mohlo stačit tohle, abych ho vyjel. Musím měnit baterku, to je klasika, takhle v zimě to prostě. Kurva, to mě nevyšlo. Nebo ještě víc nevyšlo. Výjezdy, co jsou normálně jako celkem easy. Dneska by to chtělo hroty, no. Dneska by byly hroty super. Že teď už by se, normálně by se rozjel, ale... Nic, to asi tady pro sebe povídám. Ale teď prostě dneska se nerozjede, no. Jinak tohle už by normálně jakoby vyjel. My kluci mají krosový gumy, tvrdý jak beton, no to je škoda, no, nebudu. To není dobrý tohle. Ty vole, ale dal to stejně, hezky. To jsem nevěřil, že to dáš, vole, bez rozjezdu úplně. Taky jsem tomu nechtěl vědět, ale pěkně jsem se zapíchl, už je tam je takový to. Je to hluboký tam.
toho se nikomu moc nechce, ale já si myslím, že se z toho dneska už jako nevyhrabem. Že tam skončíme nahoře prostě, protože to je tak zmrzlý dneska. To mi nevyšlo. Hezky, pěkně to jede. Se mu to jezdí, když má pichlou gumu. Zase ten stejný výjezd. To jsme tam, kde jsme byli, jenom odjídnout. Je to prostě skloubit motorku jako na motocross a na enduro prostě nejde. To jakože bys tam budeš mít jednu gumu vzadu, 19 kolo a ještě prostě tvrdá kroska s dlouhýma převodama. Já nevím, neskoušel jsem, ale zátrubci. Jasně, Mihal, vole. Hlavně nenápadně. Klidně to můžete zkusit i tam, já je to takový menší, no. Já už bych tak odjel někam na enduro, do pořádných hor, jo. Nebo prostě, to je prdeli tady u nás, to je... Ještě tady pojedeme takový krásný skalky, takový traverzování. Doufám, že to se mnou někdo pojede, moc se jim do toho nechce. A asi dám někomu GoPro, ať nás pěkně natočí, protože tam je to moc hezky. Tady to, já už bych tady přejel. Dobrý, já tady počkám už na něj a... Tak pojď! Už tam je baterky. Nevím, ale zaslo to, nahrává no, to. To nevadí, já nahrávám to.
Je? Tam mě pojď pítnout na ten kamen. Tak vyplej benzín, že samozřejmě já vždycky někomu pomáhat. Položím to, tak si vypnu benzín a pak ho zapomenu ty vole zapnout. To je úplná moje klasika, ty vole. Jsem měl vyplý benzín, ne? Samozřejmě poprvé. Já jak prostě ti jdu pomáhat, že jak jsem ti šel, tak jsem si ho vypl. To je moje klasika, vole, prostě tohle, ten benzín skurvený. Tak jo, tak dal jsem kameru někomu jinému tam na ty skálky, protože jsem si chtěl udělat nějakou fotku taky, nebo prostě natočit, že jo, to je výhoda toho, když vozíte kameru, no, že máte všechny ostatní, jenom ne sebe. No, takže už jedeme domů, dneska jsme byli fakt jenom tady kolem, jakoby, nebyli jsme daleko, tak bych to řekl, nebudu říkat nic konkrétního. A nebyli jsme daleko, ale myslím si, že to celkem stálo za to, jako. Myslím si, že to bylo jako dost dobrý. Zničili jsme se hnedka na začátku, takže jsme teďka spocení. A pak se k nám připojili ti kluci s těma krosama. Tak už jedeme domů, no. Takže tady už to vypnu, tady už nebude nic zajímavého a doufám, že se tentokrát ten zvuk a všechno, že se nahrávalo, že to zase nedopadne jak minule.
Tak jo, tak zas u dalšího vlogu, čus.